Traktorní číslo 112, překlopení letošní sezóny, nováčkové, v úvozovkách nováčkové, to platí pro Jakuba Krále. Této sestavě jedou první sezónu. Zbyněk Hrabec už tady startoval v roce 2009, to co by spolujezdec se mohl radovat se čtvrtého místa ve třídě N2.
moc najeto. Podíváme-li se do výsledků někde, pak je asi najdeme. A myslím, že se bude slavit hodně. Takže Jakub Král a Zbyněk Hrabec se 1400 vítězové K4 poháru České republiky tady v Pačejově. Veliká gratulace a krásné poháry. 13. místo absolutně, prosím pěkně. My jsme tady hodně chválili třeba výkon Lumina Galii, ale oni ho porazili na té trati. A to jsou opravdu letošní nováčkové. My se směli mohli měřit i s těmi velkými kluky. Zdá se, že máme o další talent postaráno, protože jezdec, který svou první mistrovskou soutěž odjel letos na jaře v Třebíči. Obeles, ještě později. V Lužicích. Takže číslo 112 na příští z rampy a já na ní zvu startem číslo 113.